Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, plný kruh, cvičení 1, přečteme si zadání. Napiš a spočítej. Beru si ořezanou tušku, držím ve třech prstech, hezky si sednu, opřu si nohy. Opisuji příklad. 3 a neboli plus 0. Vím to, nebo to nevím, rovná se. Pokud si nejsem jistý, použij pomoc. Třeba kolečky. Tři prázdná kolečka a k tomu žádné plné. 3 a 0 rovná se 3. Zkusím si příklad. Z druhého sloupečku na odčítání opíši 4 bez 4, 4 minus 4 rovná se. Nevím, pomůžu si kolečky. 4, přišel B, a ten nám škrtá a poškrtal nám všechny 4, že mě vůbec nic nezbylo, to znamená, že to je 0. 4 bez 4 rovná se 0. Tak, dva příklady jsme si ukázali. Na ukázku ukázali jsme si, jak si můžete pomoci, tak teďka pomalu, v klidu, Opište a správně vypočítejte. Držím vám palce.